To vadilo? Ne, vůbec ne. Já jsem pan Edwards, rád vás opět vidím. Já také. Loretta Davidsová. Mluvili jsme spolu po telefonu. Ano. A to je pan Austin. Pane Austin, těší mě. Mě také. Pan Austin je potěšen, že je novým majitelem. Jak už víte, minulý rok v New Yorku koupil Mapleton, ale nejvíce nás potěšilo, že konečně získal i hotel Ritz. Rádi jsme přijali nabídku pana Austina, ale máme jednu drobnou připomínku. Jak jistě víte, tradice tu mají hluboké kořeny a my doufáme, že pan Austin bude dodržovat. Máme zde několik stálých hostů, kteří by neradi měnili své zvyky. Naprosto souhlasím. Jedinou změnu, kterou chystám, je změna názvu hotelu z Ritz na Prc. Jakže to... Pardon? Ano, myslel jsem, že je to dobrý nápad změnit Ritz na Prc. Víte, Ne, ano, chápu vaše obavy, ale to slovo se píše na konci se Z, nikoli s C. Ano, ovšem. Ale musím říct, že s touto změnou nejsme spokojeni. Zvážil jste pečlivě tento název? Vždycky jsem toužil po hotelu s názvem Prc. Dobře, ale sám musíte uznat, že to slovo zní poněkud pejorativně. Ano, ale možná jste mě přeslechl. Na konci se píše Z, nikoli C. Jsem pátý nejbohatší muž na světě a chci zkrátka vlastnit hotel s názvem Prc. Nechtěl byste si ten název ještě jednou promyslet? Znovu vám opakuji, že to slovo se píše na konci se Z. Dobře, ale zní to jako z C. Ať to poslouchám, jak chci, stále slyším. Prc. Já se také musím přiznat, že slyším spíše prc, nežli prc. Protože to špatně vyslovujete. Prc. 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 Prc, prc. Prc. Zní to pořád jako prc. A je jedno, kolikrát to vyslovíte, zní to stále jako prc. No, možná, že to zní trochu divně, ale já trvám na tom, aby se řetězec mých hotelů jmenoval Prc. A ujišťuji vás, že ten náš bude největší prc na světě. Nechcete, abych vám předvedl opici?